OK lidi, tak už se zase znova Monta stěhuju. Ale pro tentokrát je to spíš něco jako dovolená, i když taková, no co si budem, trošičku no, dražší dovolená. Zabalil jsem si už lidi nějaký věci a doufám, že to všechno bude stačit, protože jestli prostě mi bude něco chybět, tak jsem samozřejmě v řeti. Ale to nejdůležitější lidi, je teďko si nasadit sluchátka a jdeme letět do Londýna. Čus, já jsem Jošo Vedejka, dneska Jošo Vedejko se z našeho Minecraftu. Dneska lidi tady máme úplně zbrusenou mapu, která se jmenuje London Life, což je v podstatě něco takového, jakože prostě budeme nově žít v Londýně, kde budeme mít svůj vlastní byt, budeme tam mít práci, budeme tam mít svýho mazlíčka, prostě všechno možný. A bude to trošičku navíc dílu, kde vlastně se prostě budeme snažit nějak prostě v tom Londýně přežít a jak to tam prostě vyřešit. Je to něco podobného, jako jsme teďko nedávno s Makinou natáčeli takovou tu minisérii, kde my jsme vlastně si rekonstruovali svůj vlastní barák, měli jsme tam nějaký práce a podobně. Ale to je něco podobného až s tím na to, že vlastně je to všechno v Londýně. A co se týče toho, že jsem mluvil momentálně teda o tom, že tam budu letět, tak no, vůbec za mnou není kámo žádný metro a vůbec tam do toho Londýna nedojedu metrem. Tohoto jsem trošku nedal, no, nevadí. Tak či takhle, ale pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě určitě like, já doufám, že se vám to bude líbit, protože mě už takhle z toho od začátku to vypadá prostě suprově. A pojďme se do toho lidi vrhnout, já už jsem na to strašně moc zvědavý, protože ty kráso, jestli takhle bude vypadat londýnský metro, no má v téhletý hře a bude to fakt reálně funkční, tak to bude fakt mega hustý. Tak jo, já tady dám teda press to begin a počkej, kámo, this is London, one of the busiest cities, kámo, and the most iconic cities in the world, kámo, počkej, tak to vypadá fakt topově, počkej. Wow, počkej, takže máme tady teda město teda plný všech možných jako nějakých jako, jak to říct, věcí, opportunity, jak se to jmenuje. Tady máme, kámo, taky obchody, ve kterých si můžeme kupovat nějaký oblečení na sebe. Máme tady lidi nightcluby, ve kterých můžeme prostě mít trsat a všechno možný. Máme tady spoustu různých věcí, kterých, jak můžete vidět, prostě takových ikonických památek, to je prostě superový. Samozřejmě můžeme jezdit metrem, jak jsem právě o tom mluvil už na začátku, to je super, ty nás dostane úplně kamkoliv chceme. Máme tady spoustu prací, což je taky mega hustý, aspoň můžeme získat prachy. A samozřejmě můžeme ten cash, který si vyděláme, utratit na čemkoliv prostě chceme, to chceš prostě. Takže seš ready na to objevit, co je teďko v Londýně novýho? Já na to ready jsem. Už jsme tady krásně teďko přistáli a lidi, vítejte v Londýně. Nice, jsme teda tady a já mám teda F1, kámo, do začátku mám prostě tady nějaký cash a zároveň takovýhle krásný železný nugety, to je docela takový trošičku divný, ale to jsou coiny, jo, by the way, kdybyste nevěděli. Docela jako vtipný a abych se přiznal, teda jako nevím, jak třeba si dáte dohromady třeba, jo, já jsem si myslel, že to můžete dát nějak dohromady, že byste z toho měli prostě nějaký ty bankovky. Vůbec reálně nevím, co třeba jako jakákoliv bankovka jako jaká je, jako jaká, jestli to je lepší, menší, nevím. Hele, počkej, co tady to nějaký Jeeves, co to kámo je? Vítej v Londýně, tady můžu říct o nějakém jako o tom životě tady, což je docela cool, když má tady to, ty věci, to nechápu, že to tady trošku jako nepořešili. Můžeme si tady dokonce možná asi vyměnit teda, počkej. What? Dobře. Is to collect shipments here at the docks and deliver them to the respective businesses in need of supplies. Aha! Shipments arrive multiple times per day. Jasně! Don't worry about missing them though. You will be notified when a new shipment has arrived. Okay. Once you've earned your pounds, you can exchange those pounds into notes. Or notes into pounds. Jo, takže tady v bance můžeme vyměňovat prachy, jasně. Jasně, s bankéřem to můžeme vytradovat. Dobrý, tak to je jednoduchý. Takže ten týpek nám teda bude dávat vždycky nějaký jako tutoriálek, a kdybychom třeba náhodou nevěděli co a jak. Nicméně tady o tom mám teda obchody, entertainment, housing, transportation a timekeeping. Jinak, jak jsem říkal, můžeme lidi si tady pořídit svůj vlastní barák nebo svůj vlastní byt. Osobně teďko myslím si, že to je vždycky byt, pokud se nemýlím. By the way, nevím, co je sakra tohle, to tady nějaký baráček, ale to asi naše podle mě není. Nicméně tady dokonce jezdí i autobus, který vlastně nám umožňuje třeba prostě nasednout do autobusu a on nás někam odveze. To je prostě super.
A dokonce tady potom můžeme i potkávat ve městě i nová NPCčka, který na nás prostě budou mluvit, a to je prostě taky luxusní. Tak či tak, můžeme si samozřejmě vzít i tady naše kolo a na tom kole můžeme prostě reálně prostě odjet a prostě můžeme tady trošičku se porozhlídnout po tomhletom městě. Nicméně tady máme teda postbox, ve kterém teda koukám, že you can find a postbox key at the post office. Počkej, takže mi chceš říct, že v těch postboxech jsou vždycky nějaké jako věci, které si potom můžeme sebrat? A nebo nevím, těžko říct. Prostě jsme postboxky můžeme teda najít prej na poště. Takže to potom teda samozřejmě nějak jako teda si seberem. Jinak koukám, máme tady dokonce nějaký automaty, tak to když tak potom taky můžeme nějak vyzkoušet. Tady mám kámo coin, železný. Počkej, to je žádlo pro psa, ne mě přijde. OK, tady mám vlákno, kam, co je sakra tohle? To vypadá jak nějaká karta, nebo já nevím, co to sakra je. No těžko říct, když tak tu kartu teda potom jak využijem, teda na něco, třeba jako jo, uvidíme. No a já teda pomalu jistě teda někam jedu, koukám, že dokonce i nějaká teda čestka je tady vevnitř, takže bych to třeba ještě tak sebral ještě, protože to by mě celkem zajímalo, co tady teda jako můžeme si sebrat tady z těch čestky ještě, co tady máme. Dobře, to vypadá jako nějaký odpadky, vařená treska, tady mám nějaký coiny a samozřejmě zase nějaká tady takhle kartička. Nevím, k čemu jsou ty karty, ale hele, třeba nikdy nevíš, třeba se to prostě do budoucna prostě bude hodit, takže uvidíme. No, tak kam teda momentální chvíli teda pojedeme? Tady koukám, mně přijde, že nesem se ještě nějaký obchod, evidentně. Ještě není. Já třeba přemýšlím nad tím, hele, počkej, estate agent, počkej, tady máme nějakého týpka, který asi evidentně prodává, počkej, ale tady za rohem asi nejspíš, tak to je třičku blbě sem. Mně přijde, že tady máme týpka, který prodává prostě baráčky, jo, tady je estate agent, jo, takže kámo, nazdar, nederitová cihla. Počkej, tak to nejde jako, že je ta cihla klasická, ale to evidentně asi se nejspíš za to budeme moci koupit právě ten barák, ale těžko říct jako jaký, to si můžu koupit tenhle barák? Upgrade, kámo, my si pak můžeme fakt jako upgradeovat prostě barák? Počkej, no tak to bude hustý, jestli si můžeme koupit celý ten barák, to bude mega hustý. Homely home estate agents opening hours, jasně, takže oni mají teda otevřeno jenom od do někdy, jo, tak to je taky docela hustý. Nicméně tady mám teda odpadky, které potom samozřejmě můžu sebrat, nevím k čemu mi teda budou teďko odpadky, než to jako brát teďko nebudu, to fakt jako nechápu. Jasně, a teďko vidíme jakoby jaký jsou právě rozlišení právě těch papírových bankovek. Vlastně ta fialová to je 20 librovka, tohle ta oranžová to je 10 librovka, modrá je 5 librovka a tady ten 1 pound, tak to je jedna libra, chápem se. Hele, zrovnačko přijel autobus, doufám, že to stíhám, prosím, zastav ještě. Stůj, ne, já jsem chtěl jet s tebou, bože můj. Já jako to tady mám jako celou dobu čekat, jako než prostě jako přijede nějaký další. Ne, zapomeň, já si jdu sednout, yes, lidi, sedíme v autobusu, krásně, sedíme nahoře, nice. Dobrý, takže vlastně, počkej, to jsem vlastně mohl tam nastoupit i tady, tak to jsem trošičku nechápal, no nevadí. Nevadí, nicméně já teda vyhodím teda ten odpadek, chápem se. No a půjdeme teda dál. Já jsem osobně teda zvědavý, kam teda s tím autobusem až teda jako dojedeme. Koukám, že tady máme pet shop workera, evidentně tam si můžeme teda mít nějakýho toho peta. Počkej, já chci vylézt, co je tady tady ta korunka? Co to je? You have found a crown, 44 left to find. Počkej, to jako když 45 korunek najdeme, tak za to dostaneme nějaký bonus nebo něco takového? Těžko říct, ale asi jo. A dokonce tady máme auto, ve kterém já můžu jezdit. Oh, nice. Takže mám teďko vlastně svoje vlastní auto, to je takovýho to auto mistra Bína, pokud si dobře pamatuju. To je hodně hustý, ty krásu, musím říct, že se mi ta mapa opravdu hodně líbí, protože to vypadá velmi propracovaně a prostě, hej, vypadá to prostě superově. Nicméně, tady máme teda nějaký supermarket, jasně, tam máme nějaký tech store employee, takže evidentně si můžeme prostě kupovat nějaký jako věcičky prostě technologický, chápem se, počkej, tady mám další korunku, počkej, vem to díky. Pokecám si tady s tím týpkem, jo, schválně, střelný prach, jakože, počkej, co si to můžu kámo koupit, hodiny, proč? You alright? Are you wanting to cop the latest tech? OK, ano, chci si koupit nějaký latest tech, ale bohužel ty jsi tam toho teda se jako neměl, no. Počkej, ha, jo, looking fresh. Počkej, mě ještě tak jako napadlo, protože on tam měl tyhle ty věci, že možná to můžeme směnit nějak. Nebyla tady nějaká ta ženská, která vlastně mi umožňovala si koupit nějaký to teda to zvíře, jenže bohužel teda koukám, že ona má teďko zavřeno. Jak sakra kámo poznám? Počkej, já bych vlastně možná ty hodiny potřeboval.
Já teďko přemýšlím tím, jak poznám sakra jako kolik je hodin. No samozřejmě tím, že si koupíme hodiny, že jo, logicky. Což právě si ty hodiny můžeme koupit v tomhletom textoru, jak jsme teďko mutáčko viděli. Takže ale kolik to teda stojí? No 15 teda 20 dolarovek, to je, no 20 librovek, to je Petra hrozná částka. To mi přijde, že je strašně moc. Ale bohužel teda s tými zase jiný jako neudělám, bohužel si to teda budu muset takhle nějak do budoucna koupit, no. Nicméně, momentáčko, tady teda máme i to metro, tady máme teda taky nějaký auto. A já to teda vidím asi na to, že asi nejspíš pomalu jistě za chviličku teda, počkej, tam je Big Ben. My jsme v centru teďko, já jsem myslel, že to, že nejsme právě v centru. Wow. OK, tak pojďme to tady teda třičku jako nějak jako projít. Mě osobně by celkem zajímalo teda, kde můžu teda potom teda dělat tu práci nějakou. Protože momentálně chvíli teda nevím, kde by to teda mělo být. To, doufám, že to potom nějak jako najdem. Nicméně toto je podle mě Piccadilly Circus, pokud se dobře pamatuju, my jsme s Makinou v Londýně byli. Takže pokud se dobře pamatuju, tak to tak je. No nicméně, tady máme teda mapu. Vidíte tady teda jako mapa i metra. Gold Road, to je tamhle teda taková ta cestička kolem, je to cesta i jako toho autobusu. A potom tady teda modrá, jasně, a zelená, jasný. Takže zelená tam je přijde, že je spíš taková jako cesta, jakoby okrajová. Modrá je taková jako, že kolem jenom týhletý katedrály a ta zlatá, že to bude jako spíš asi k těma přednostmama vlastně, že možná pojedeme, hele, těžko říct. Nicméně tak či tak tady máte vždycky vyznačený jako všechny možné věci, co vlastně můžete navštívit. Těch věcí je tady strašná hromada, takže je docela jako šílený, no. Já bych teďko asi jako nejradši navštívil nějaký teda ten, kámo, to londýnský oko. Wow. Kámo, jak je to udělaný, no tak to je mega hustý. Můžem třeba navštívit londýnský oko? Já bych ho třeba zkusil navštívit, že proč je tady ta kráva, jakože ta kráva čeká jakože na vstup, nebo co, jako, jak to mám chápat? Je trošku divný, mi přijde. No dobře, já bych to teda viděl spíš teda na to, že bychom teda teďko šli navštívit teda nějakou tu práci. Protože já bych teda potřeboval právě jakoby někde prostě sehnat nějaký prachy. Já vím, že by to tam teda na začátku říkalo, že bychom teda měli jít ten dockyard, jasně, Gold Road. Což bohužel teda jako v tuto chvíli teda nevím, kde by to teda mělo být. Podle mě asi někde tady třeba. Takže bych si měl asi nejspíš chytnout teda nějaký autobus a prostě dojet tam teda, jo. Takže to bude celkem jako ještě vtipný. Podle mě počkej, nebo možná to bude někde tamhle na té straně. Možná to bude tímhle tím směrem. Tak víte co, já si možná asi vezmu auto. Tady máme teda zrovna teda jako Mini Coopera jednoho toho klasického. A já tam teda krásně teda jako dojedu a uvidíme, jestli to teda je to, co jsem si myslel. A nebo jestli to je něco jiného. Kámo, ten luxusní, jak prostě tady krásně můžeme jezdit tím autem. Hele, další korunka, děkuju. Aha, já jsem ji nesebral, no tak to nevadí. To evidentně musím sebrat jako růčo. No a hele, collect shipment, to je zrovna to, co jsem teda mu teďko hledal. Takže mám k tomu teda přijít a mám to teda sebrat, jasně. Takže pravým tlačítkem a získal jsem z toho teda takovouhle klasický nějaký jídlo, jo. Což já jako nevím, co je, yield to teda je. Different shopping containers will provide different shop supplies. Jo, počkej, takže tohleto a tohleto, tak to jsou právě jako nějaký jako věci, které máme donést právě do těch obchodů. Jasně, no tak jenom teď mi nakrát řekni, kde je sakra jako nějaký bar nebo něco takového, abych mu to tam teda jako nějakému týpkovi teda dal, jo. Protože tady máme třeba řezníka, jo. Ten má otevřeno od 8 do 5 do odpoledne, což to tu chvíli teda mu to teďko není, no. Tady máme dokonce nějaký pub landlord, počkej, Crown Pub, to je nějaká teda koukám asi nejspíš jako hospoda, kde si můžeme koupit, koukám, že kolu, nějakou med, nevím co to je, a kafe, no tak to ani jedno z toho si teda nekoupím, protože ani z toho jedno, jako nevím, nepotřebuju to v tu chvíli. Možná jsem si měl vzít asi to kolo nebo to auto, abych se tady teda nějak jako projel, byl by to jako daleko rychlejší, ale hej, mi to nějak jako nevadí, nicméně teda máme tady nějaký dokonce ještě truhly, já jsem trošičku očekával, jestli v těch truhlách něco jako nebude, nejde to tak nějaký shop? Jako, nevím, nepřijde mi, že by to byl nějaký extra jako shop, hele, autobus tady máme, skvělý. Tak asi nastoupíme teda do autobusu a pojedeme teda autobusem a chtěl by to teda když tak získat třeba aspoň teda nějakou mapu, jo, to mi přijde, že by bylo celkem jako asi fajn, těžko říct, no, jako, jestli když tak nějakou mapu do budoucna prostě získáme. Ježiš, má teda, ten autobus je teda k ničemu, protože on zastavuje úplně totálně všude, tak jako to fakt jako takhle jezdit nebudu. To bych se fakt nikam nedostal. Mě hlavně teďko zajímá, že já vím, že tady snad ještě mělo být právě nějaký místo, kde by měl být právě nějaký ten byt právě, do kterého bychom se právě mohli když tak ubytovat, abychom se třeba, já nevím, vyspali, protože přece jenom co si budem po noci, tady asi jako moc jako to neudělám, protože
fakt jako, když tady ty obchody fakt jako zavírají přesně v danou dobu, tak jako moc toho neudělám. Jenže přemýšlím, kde ten byt se sakra nacházel. Já vím, že jsem teda viděl nějaký video právě, kde týpek právě tam už měl byt, ale já vůbec nevím, kámo, kde to může být. Nicméně tady máme teda, koukám, že postmeny, to je teda, koukám, že teda místo, kde můžeme právě asi nejspíš, hele, klíč, super, kde můžeme právě získat ten klíč. Nicméně můžu si s tebou pokecat, jasně, když já získám právě tu zásilku, tak to můžu vyměnit právě za tuhletu pětilibrovku. Jo, tak to chápu, tak to je celkem easy, hele, šup, takhle vždycky to z toho můžeme vybrat a pak to tady můžu pokecat si s ním a kámo, díky. Prostě takhle můžeme sbírat prachy a bude to jako jednodušší. To je celkem jako cool. Možná tady potom bude dokonce i práce, že můžeme vybírat právě odpadky, no taky těžko říct jako. Jako vůbec nevím, co tady všechno teda jako ještě bude, protože vypadá to, že tady to je strašně moc. Kámo, to je Buckinghamský palác, je to ono? Jo, ne, Buckinghamský palác, já jsem dement. To je ten, že jo, Big Ben a ten Westminster, že jo? Že jo, myslím? Já nevím, jestli se přesně jak jmenuje. Hele, koukám, že dokonce nějaký kontejner zase přijel, tak to je parádička. Já ale teďko v tuto chvíli si aspoň najít nějaký ten byt, nebo pokoj, jo, on by stačil jako jenom pokoj, že jo. Ale prostě potřebuji aspoň nějaký byt, ve kterém bychom se teda mohli nějak jako ubytovat a bylo by to prostě super, nicméně já teda nemůžu zatím nic najít, že jo. Hele, shop opening time, super, tak tady máme teda, koukám, že jako, kdy teda se otvírají ty hodiny, nebo hodiny, kdy se otvírají právě ty nějaký obchody. All shops have different opening closing times, jasně. A právě právě si máme pořídit ty hodiny z toho tech shopu, no to jak jsem právě říkal, no. Taky úplně naprd tohleto, že prostě musíme takhle si koupit hodiny a musí to být přesně podle hodin, bože můj. Znamená bych zašel sem, tam je korunka. Mně má reálně přijde, že si fakt budu moct koupit právě ten byt jenom tam v tom místě, kde jsme ho viděli na začátku. Že vlastně já ten byt tam jako nějak jako si upravím. I když počkej, co to tady máme? Hele. Estate agent, dobře, takže tady máme evidentně asi víc míst, kde se můžeme ubytovat. Ještě divný zvuk toho autobusu. Ok, hele, první místo je tady a druhý místo je tady až někde vzadu, úplně ty krásy, tak to je hodně zajímavý. Takže teďko akadem přemýšlím, kde se teďko nacházíme my. Tady máme teda, koukám, nějakou floristiku, takže florist, jasně. Takže mám teda najít teďko teda floristiku a od toho se teda můžeme odpíchnout. To je podle mě tady podle mě floristika, takže já když půjdu rovně, tak tady mám teda první byt a pak tady bude druhý byt. Hej, počkej, ale tady jsme začínali vlastně, pak jsme šli tudy takhle krásně. OK, takže evidentně tenhle ten barák, který tam byl úplně totálně v začátku, tak ten je evidentně náš a ten si můžeme nějak prostě jako asi nejspíš do budoucna třeba upravit, těžko říct. A potom tady máme tohleto, to co jsme právě našli minule, to si pamatuju, to jak jsme to přinali na tom začátku a to si prej musíme upravit jenom bohužel za tyhle ty fialový, no, nedelitový křebeny. A ještě by mě zajímalo, jak tady funguje teda to metro, protože to metro mě teda by mě zajímalo dost. Už jenom z toho důvodu, že jestli tady jenom tahle ta jedna celá velká mapa, tahle ta lokace, tak kam sakra to metro jako dostane. Jo, když se tak vezmeme, v podstatě kdyby tady teda to, já jsem teda našel jenom jeden vchod do metra zatím, jo. Jestli tady je třeba náhodou víc lokací, víc map, jo, třeba je možný, že tohoto je jenom jedna velká lokace a my se můžeme dostat úplně kompletně někam jinam. Protože jestli to takhle je dělaný, že se můžeme potom fakt ve finále dostat úplně kompletně zase někam jinam. Kámo, tak to bude mega hustý, já se na to strašně těším. Pojďme to schválně zjistit, když vlezeme tady krásně teda do metra, který máme tady krásně, ještě jak si to vyhýbá tomu autu. Pojďme teda vlézt tady dolů a uvidíme, co se tady teda reálně bude dít. Takže, tady to teda máme. Potřebujeme právě tiket, jasně, tady je právě tenhle ten tiket, takže to je teda do metra, jasný. A já to mám teda prej dát tady do nějakého buttonu, click here to board tube, jenže já třeba nevím jako kam to teďko mu to jako jede, jo, to je to jako nejhorší, tak počkej, click here, počkej, ale tady žádný teda ještě není, tak já nevím, jako pravým tlačítkem nebo, hej, co se teďko rádi děje, mám si teda jako koupit nejdřív, schválně si koupím teda jeden ten lístek, jo, aby se neřeklo, jo. A mind the gap at the platform, počkej, možná třeba to přijede za chvilku teprve, jo, jako musím třeba počkat na to, já nevím. Třeba fakt jako musíme počkat na to metro. Když tady je spíš napsáno, že call tube train, já ho mám přímo zavolat. Jenže kde ho mám kámo zavolat, to teda nevím. Tohle mě přijde trošičku zvláštní, že jako nevidím ani kde, kde bych to měl jako zmáčknout, kde si mám kámo přivolat prostě vláček. Ale počkej, mě přijde, že něco slyším. Kámo, mě přijde, že něco slyším.
Jo, má slyším, jak kdyby přijížděl vlak, teďko tam někde zastavil a nikde ne, tady zrovna, kde jsem já, že jo. Tak musím jenom tajně doufat, že on za chvilku snad jako přijede, protože já to tady teda jako, já jsem skočil do toho, to nechci. Já třeba jako nevím, kde bych to měl prostě jako zmáčknout právě s tím tiketem, jako to je takový trošičku naprt, no. Tak fakt jako doufám v to, že brzo teda přijede, když tak nějaký vláček, protože jestli ne, tak to bude v celkem hajzlu, podle mě. Teď to slyším možná víc, kámo. Hele, že by? Já mám prostě slyšet, jak kdyby tady přijížděl vlak, ale prostě nic tu není. To je prostě divný, to nechám prostě divný. Ne, že ne, to je trošičku jako problém, jakože když vlastně máte už konečně ten lístek a jako nemůžete se nikam dostat, tak já nevím, jako co mám kámo dělat. Já chci si kámo zavolat metro, ale to nejde. A kdyby tady byla aspoň ta mapa, že ve který se vlastně zjistíme, kde vlastně můžeme když tak nastoupit někde jinde. Prostě je tady jenom jedna určitá mapa a prostě tu si najdi, to je úplně šílený. Tak jo, ukáž mi, kde je kámo vstup do metra. Počkej, tak my jsme byli, ano, tady je vstup do metra. Tady je druhý vstup do metra. A tady je třetí vstup do metra. Neříkej mi kámo, že budeme moci jezdit jenom tam a zpátky. Neříkej mi to, prosím tě, já ještě na autobus zas. Já chci, aby jsme se když tak dostali i někam jinam, protože jestli se nikam jinam nedostaneme, tak se opět totálně vřetit, jo, já budu zklamaný. Já budu zklamaný jak svině. Fajn, já jdu teda asi sehnat teda normálně nějakou možnost, kde teda můžu nastoupit teda jinde do metra, vypadá to, že do metra můžeme nastoupit teda tamhle u toho Westminsteru snad. A já teda tady zahnu doleva a zkusím teda nastoupit jako znova teda do metra. Jestli to fakt fungovat nebude, tak já už fakt nevím, co mám jako rádi dělat. Super, jsem tady teda dole, děkuji. Hele, ale tady už to funguje, tady už to není rozbitý, takže počkej, call one tube train. OK, tak počkej, nastup si, dobrý, a schválně kam pojedem, uvidíme, jestli se nám hele, jedem, to je nice, to je hodně nice lidi, my fakt jedeme má takhle metrem, to je mega hustý, počkej, ale my jsme fakt jako na tom místě, kde jsme chtěli nastoupit, tak to mi přijde celkem jako weird, a počkej, teď jsme právě tady, neříkej mi, že tohoto je konečná, počkej, já myslím, že ještě půjdeme někam jinam, co to, počkej, co se bude dít? Sakra, mi to spavnulo tady. Do hajzlu a já myslel, že ještě budeme pokračovat někam jinam. To mi neříkej, že to je jen takhle malý. No OK, reálně, pro dnešní video jsme docela udělali dost. Celkem docela dost jsme jako projeli teda celý ten Londýn, takže vypadá to tady fakt jako luxusně, musím říct, že se mi to tady jako líbí. Jenom mi to trošičku teda zklamalo, že teda ta mapa není větší, že je takový jako celkem malý, ale dobře. No ale od příště bychom teda začali nějak teda s tím vyděláváním těch peněz, já doufám, že teda vydělám spoustu prachu a že bych teda jako si koupil teda snad nějak ten byt a koupíme si nějakého toho mazlíčka a uvidíme, jak to reálně bude dál jako dobrou se jako pokračovat. Uvidíme se někdy příště u dalšího pokračování a zatím se mějte. Čus.